Ahoj, Jakube. Tak co, berou? Neberou. Petře, vidíš? Vodoměrka. Pozor, ani v lásce nezradíš. Neboj, Jakube. Podívej, běží dál. A hele, vodoměrák. A běží na druhou stranu. Třeba se potkají. Třeba se potkají. Vidí tuhle, Petře, kolikrát tak něco dojme? Mě ti tuhle dojela krysička. Krysička? Ano, krysička. Když jsem byl menší, často jsem spával u babičky v takovém podkrovním bytě. A ona měla koupelnu na pleti přes ruku. A když jsem se šel jednou takhle umít, všiml jsem si tam takové odpadní roury. A v té rouře taková malá dírka. A z té dírky nám vytekl černý čumáček. Na první pohled jsem poznal, že je to krysička. Asi tam uvízla a nemohla se chodelka dostat ven. Tak jsem vzal šroubovák a tudíl jsem zvětšil. Vyběhal ven i s celou krysí rodinkou. Je. Pozor, Jakube, síkorka. Ani háčkem nezraníš. Neboj, Petře, vidíš? Letí dál. A hele, tamhle je síkoráček. A letí na druhou stranu. Třeba se potkají. Třeba se potkají. Víš, Jakube, my něco kolikrát tak budeme. Vidí tuhle, kdo dělal pavouček. Pavouček? Vezl po chodbě našeho domu a chtěl se dostat ke mně do bytu. Asi ho domovíc přitáhla hadrem přes zádek, když vytírala. Tak měl zlomenou nožičku. Chudáček. Bylo mu zima. Třásl se a chtěl se dostat ke mně pod prahem do bytu, ale nemohl. Byla tam takhle malá škvírka. Jakube, nebere ti? Nebere, Petře. Tak jsem jí vzal šroubovák a ten prách jsem takhle nazdvihl. No to kdyby si viděl, ten běžel a za ním celá rodina i z domovnicí. Víš, Jakube, ale já už budu muset jít. Však já, Petře, taky. A víš, že jsem vlastně strašně rád, že jsme dneska nic nechytili? Však já, Petře, taky. A kde zítra začínáte? Zítra někdy na Albertově a pak jdem někam na národu. To my začínáme na Staromáku. Třeba se